Ani přesně nevím, kde začít. Vše se odehrálo tak rychle. V mé rodné vesnici Greenbow se dnes 5. února roku 2020 spustila evakuační siréna a poplach. Za chvíli přijela armáda a jakýsi generál nám říkal o šířící se nákaze a nutné evakuaci. Všetci jsme si zbalili to nejdůležitější a čekali na další pokyny. Nedostali jsme žádné informace, prý se vše dozvíme až v táboře. Nějak jsme se naskládali do vojenských transportérů a vyrazili na cestu někam do neznáma. Všichni jsme tak trochu ve stresu, hlavně rodiny. Aspoň mám o starost méně. Mí rodiče mi umřeli, ještě když jsem byl malý. Vychovávala mě teta, která zemřela před půl rokem na mé 23. narozeniny, takže teď jsem úplně sám. Bůh ví, kam nás vezou. Tak jo, vystupujem. Teď mě všichni dobře poslouchejte. Budete následovat Vojna Agara do bloku A, kde si vás zapíšeme. Potom dostanete nějaké informace a dáme vám prostor pro rozhlédnou po táboře. Tak jo lidi, pojďme. Teď za mnou budete chodit po jednom a zapíšu si vaše informace. Přichystejte si nějaký doklad. Ano, v pořádku. Promiňte, ale v tom spěchu jsem zapomněl na doklady. No, nevadí. Takže jméno a příjmení? Philip Atkinson. Datum narození? 14. srpna 1997. Greenbow? Ano. Jděte. Promiňte, nevíte, kde je tu umývárna? Omlouvám se, ale akorát mě sem dovezli. Aha, mě asi před hodinou. Nikoho tu neznám. Asi nebudete z Monlow, co? Jsem z Greenbow, to je asi 20 kilometrů od Monlow. Byl jsem tam s tetou jako malý. Poslyšte, nevíte, proč nás sem vlastně vezli? Nevím to přesně, ale zaslechl jsem něco o nějakém přenosném viru z laboratoře. Prý zabil už několik stovek tisíc lidí. Greenbow, nástup. Promiňte, musím jít, ještě se uvidíme. Situace je taková, že Zemi napadl smrtelný virus. Nakazí člověka a začne ho ovládat. Během hodiny se člověk přemění k nepoznání. Člověk přestane vnímat a je neovladatelný. Má nutnost živit se lidským masem. Virus se přenáší pomocí DNA, takže vás nakažený nesmí pokousat, škrábnout, ani jinak smíšit své tělní tekutiny s těmi vašemi. Pokud vás přeměnění nakazí, je nezbytné napadené místo neprodleně odstranit, tedy pokud chcete přežít. Tyto obludy nezlikvidujete jinak než ránou do hlavy. Tím jim poškodíte mozek a chcípnou. Zde v tábořišti jste v bezpečí. Ale nebudeme vás zde držet. Svévolně můžete odejít, ale musíte o tom dát vědět někomu z armády. Pravidla pobytu v táboře si můžete přečíst u hlavní brány. Nějaké dotazy? Co bude s našimi domovy? Bohužel vrátit se nemůžete. Letectvo bude schazovat plyn, který vyřadí mozek z funkčnosti. Samozřejmě se nejprve schodí barevné dýmovnice jako varování, kdyby se v blízkosti vyskytoval nějaký přeživší. Vždy bude čas utéct do bezpečné vzdálenosti. Ještě někdo něco? Pokud ne, jděte se prospat. Rozchod! Tuk, tuk. Ani jsem netušil, že se uvidíme tak brzy. Jo, já jen, že jsem už našla tu umývárnu. Je u vchodu do bloku B. Jinak mám stan hned vedle vás, kdybyste něco potřeboval. Dobře, díky. Poplach, všichni vojáci nástup.